Bonton Film uvádí. Jeden filozof se kdysi ptal. Jsme lidé, protože pozorujeme hvězdy? Nebo pozorujeme hvězdy, protože jsme lidé? Nesmysl. Ale dívají se hvězdy na nás? To je otázka. Jenže to už se předbíhám. Náš příběh ve skutečnosti začíná tady. Před 150 lety v Královské akademii věd v Londýně, kam přišel dopis s velice zvláštním dotazem. Psal ho jeden venkovský chlapec. A vědec, který ho četl, měl dojem, že by mohlo jít o nějaký kanadský žertík. Přesto chlapci řádně odpověděl. Zdvořile mu vysvětlil, že jeho otázka je nesmyslná. A poslal dopis do vesnice zvané Zeď, pojmenované tak podle zdi, která se táhla podél vsi a která, podle místní pověsti, ukrývala mimořádné tajemství. Já jsem pověřený střežit bránu do jiného světa. A ty mě žádáš, abych tě jen tak pustil? Ano, protože upřímně je tam louka. Pane, vy tam vidíte jiný svět? Ne, vidíte louku. Vidíte něco nelidského? Ne. A víte proč? Protože je tam louka! Ta zeď je tu stovky let! A stovky let je tenhle průchod střežen 24 hodin denně! Ale... Ještě slovo! A nechám tě předvést přímo před obecní radu. Vidím, že jste neoblomný. Jistě. Tak já radši půjdu domů. Jen běž. Dobrou noc, Dunstane. A pozdravuj otce. Stůj! Stůj! Nerada ztrácím čas. Pojď sem a obsluhuj. Já jdu na víno k zabitému princi. Dáš si něco? No, určitě. Já bych, no, mně se nejvíc líbí tyhle, ty modré. Mm-hmm. Kolik asi stojí? Můžou mít barvu tvých vlasů. Nebo to můžou být tvé vzpomínky, dřív než ti byly tři. Můžu se podívat. Ale stejně, zvonky si nekupuj. Kup si radši tuhle. Sněženku. Přinese ti štěstí. Ale kolik stojí? Tahle je za polibek. Už je pryč. Pojď se mnou. Jsem princezna, lstí zotročená čarodějnicí. Osvobodíš mě? To je začarovaný řetěz. Budu volná, když zemře. Promiň. Ale když tě nemůžu osvobodit, co po mně tedy chceš?
Takže se ten vědec mýlil. Zeď úspěšně skrývala magické království Hromotvrz. Mladík se ještě téhož večera vrátil domů do Anglie a doufal, že jeho dobrodružství bude brzy zapomenuto. Ale za 9 měsíců obdržel nečekanou upomínku. Tohle ti někdo nechal u zdi. Píše tu, že se jmenuje Tristan. Hvězdný prach. Tristane, nezapomeň na květiny. Jistě, mám je, díky otče. Uběhlo 18 let a malý Tristan vyrostl, nevěda o svém nezvyklém dědictví. Leč pomiňme jeho dětství. Tenhle příběh pojednává o tom, jak se z Tristana Thorna stává muž, který stojí před obrovským úkolem. Aby jej splnil, musí si získat srdce své lásky. To je on! Humphrey? Ne, já jsem Tristan. Aha. Nechala jsem něco v obchodě? Ne, já jsem ti jen přinesl... Tristan Thorn. Ve dne prodavač, večer voajér. Šarmantní šmírák. Au, au. Humphrey, nebuď takový. Buď na toho chudáčka hodný. A, ty byli pro Viktorii? Šerm ti ve škole nikdy nešel, Tristane. A vlastně si jen stěží vzpomenu na něco, v čem si byl dobrý. Humphrey, to stačí. Je ti něco? Ne, nic. Budeš snídat? Ne, přišel bych pozdě do práce. Co je? Nic, proč? Proč? Já nevím. Včera. Jaké to bylo? Oh, no, moc dobré. Výborné. Bude to až tak v úterý odpoledne. Ještě něco jiného? Ahoj, Tristane. Viktorie, libru cukru, já... prosím. Ještě. No to... Ještě pytlík mouky a tucet vajec. Omlouvám se za včerejší večer, Humphrey byl nemožný. Ještě potřebuju trochu brambor a čokoládu. Mohl bych tě večer vidět? Ne, ale můžeš mě doprovodit, jo? Malý strpej. Teď? Aha. Ano, můžu. Otče, přišel jsem o práci. Otče, přišel jsem o práci, promiň. Dneska jsem... Přišel o práci. Slyšel jsem. Otče, promiň, já... Třeba měl pan Mendy pravdu, možná si něco namlouvám. Nejsem pro Viktor.